Ahoj lidi, vítejte u mého dalšího videa. Dnešním tématem dnešního videa bude práce s klientem, takže vám ukážu moji práci a jak s tím klientem pracuju. Takže můžeme jít na to. Dneska jsem tu s Míšou Jurajdovou. Ahoj! A my si jdeme vyplnit dotazník a potom se vrhneme na trénink. Lokty přitáhnu k tělu, nepřitahuji zase moc dozadu, jenom na úroveň svého těla. Přitahuji pod hmatem. To asi tak všechno, co potřebuješ vidět. Mm-hmm. Tak. Vždycky natáhnu úplně ruce dopředu. Mm-hmm. Tak a s výdechem přitáhnu, nechodit tolik dozadu. Mm-hmm. Pomáhni. Stejný princip, ale to jsou spevněný břicho. Tak. Po zahřátí a po rozsvícení se vrhneme na aktivaci středu těla. Tak, první cvik, co nás čeká. Tak, zpevníme bříško, hodíme si ruce na úroveň svých ramen, máme rovný záda, nepropadáme se v lopatkách, zapřeme se o špičky a půjdeme malinko nad zem. Kolena tlačím mírně od sebe, zpevněný břicho, rovný záda, malinko podsadit pánev. Super, a deaktivujeme břicho a jenom dýchám a chvilinku vydržím. Pomalinku dolů, budou nás čekat ještě tři kola. Hlavní tréninkovou část. Pojedeme dneska vršek těla. První cvik, co nás bude tady čekat, tak stáváme kladky, kdy vlastně si Míša musí hodit nohy dopředu, rovný záda, zase menší náklon dozadu a přitahu lokty k tělu. Nedělám něco takového, nedělám ani něco takového. Jo? Když jdu nahoru, natáhnu ruce, a dolů přitáhnu. Tak. A jak mám dýchat? S výdechem jdu dolů. Ještě co ti udělám, tak to nastavím tady, jak to máš opřený ob stehna. Tak a s výdechem jdeš dolů. S nádechem jdeš nahoru.
pomalejší tempo, chvilku dole vydržet. Pojedeme 4 kola po 8. Cítíš, jak ti to zabírá? Ano. Další cvik nás čeká zase na záda. Tak, dáme si nohy od sebe, pokrčíme si je rovný záda. Budeme přitáhlat k latku výdechem. Lokty tlačím k tělu. Ramena dozadu. A pojedeme 4x. 8. Tak, sedí si na step. Tak, hrudník dopředu, nemusíš přitávat tolik, hrudník dopředu, tak, zápěstí, hodit, tlačí nahoru, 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 druhá strana, tak. Jo. 4x8, nechodit tolik, to se dostopnu, to zde. Přesouváme se k dalšímu cviku a tentokrát to bude cvik na ramena. Půjdeme taky na ramena s kladkou, kdy máme zpevněný břicho, rovný záda a s výdechem nahoru zvedáme kladku. Budeme cítit, jak nám zabírají ramena. Tak, pojď to vyzkoušet. Nevytáčím. Tak. Furt dobře. Nevytáčím. Natáhnu, pojď nahoru, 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 tak, hop, a teď úplně zase stejně a natáhnu, a pauza. Pojedeme 4x8, zvládneš to? Určitě. Tak, pojď. Nevytáčet lokty, s výdechem nahoru. Změníme úchop, ať se to myš jede lepší, takže pojď pod matem. Tak, ramena se dozadu, lokty odtačím od sebe a teď s výdechem natahuji nahoru. Cítíš, jak ti zabije ramena? Je to určitě lepší. Neoddaluju kladku od těla, zápěstí a teď jdem nahoru. Další cvik na ramena, budeme upažovat s činkama zpevněný před těla, ramena dozadu, s výdechem vytlačuju jednoručky na úroveň svých ramen. Pojď to vyzkoušet. Tak, já tě opravím. Tak, lokty nahoru, nenatahuji úplně ruky na ruce. Tak, nárok dolů. S výdechem jdu nahoru. Nechodím tolik vysoko a snažím se mít furt ty lokty nahoru. Jdeme 4x10.
Další cvik nás čeká na triceps a odjedeme si tricepsové kliky, takže ruce jsou na úroveň svých ramen, zpevněný břicho, tělo pošlu dopředu, s nádechem dolů a s výdechem nahoru, zatínám triceps. Pojďme 4x6, neoddaluju lokty od těla, 4, malinko níž, 5. Tak a máme tady konec tréninku a na konci se ještě společně pořádně protáhneme. Jdeme na to. A chtěla bych vám říct, že pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, klidně i komentář. A já se na vás budu těšit příště, takže si mějte krásně a ahoj. Ahoj. 7 minut, když chodit, či mě tady do zdi. Po zahřátí a po rozcvičení celého těla si aktivujeme střed těla. Ne, to je...